Dobrý den, zdraví vás kanál Boom Beach Česky s mojí maličkostí v popředí a jak jsem sliboval, mám tady pro vás pár informací. Podívejme se 10 dní a 1 hodina do konce, aby se nám tady z té hlubiny jamky objevila nějaká potvora a přišel nám další update. Takže v pozadí nám tady poběží Dr. T, na který mám zase svoje klasický kombo, který jsem teďka oblíbil na začátek, ale ať si to tam klidně běží, protože je to přednahraný a já vám do toho řeknu trošičku o tom, co jsem se dozvěděl. Takže abych vás dlouho nenapínal, první věc, co by se mělo tady v tom updateu změnit, je rozdělení hrací doby na den a noc. Takže jestli to chápu správně, podle toho, jaký máme nastavený časový pásmo, tak by se nám tady mělo měnit sluníčko, jak to vidíme teďka, a potom nějaká tma. Neumím si to nějak živě představit, jestli budeme útočit po tmě, aby jsme na to neviděli, budou tam nějaký nový světlice, který nám to osvětlí. Uvidíme. Každopádně bylo by to docela dobrý, protože 24 hodin světla není ani ve Finsku. A zajímavá ptákovinka. Druhá věc, která potěší určitě hrozně spoustu hráčů, pokud to vyjde, tak je Resource Base, klasický základny, který dobýváme na šutry, na dřevo a na železo, tak by měla přibýt i na diamanty. Což je super, protože diamanty stojí peníze a hledat je z těch truhliček, dobře dostanete jich 10 za den. A slabší hráči, když potřebují na zvednutí základny, potřebují jich spoustu. Ale k tomu se váže ještě jedna věc, neumím si zatím moc dobře vysvětlit, ale je to důl na diamanty. Takže máme resource base na diamanty, kterou dobijeme, budou nám chodit každý den na lodi. A druhý důl, takže předpokládám, že si postavíme něco jako nějakou díru do země, kde budou běhat ty malinký panáčci a budou z toho vytahovat třeba jeden diamant za hodinu. Proč ne? Jo, je to 24 diamantů, ale uvidíme, co z toho bude. Další věc, která mě určitě potěší, mě osobně, pokud tam bude, je fronta na stavění budov. Co by to znamenalo? Uděláte si 10-15 útoků, zničíte tady spoustu základen, máte spoustu lootů, ale můžete si upgradeovat jenom jednu věc a než se vám ta doupgradeuje, takže samozřejmě vás někdo dvakrát, třikrát vybere a všechno máte pryč. Kdežto kdyby tady byla ta fronta, tak si prostě dám upgrade armory a zbyde mi ještě na loďku, tak si to hodím do fronty, až se dojede armory, pojede mi pěkně lodička. Usporí to čas a hlavně naše looty, takže předpokládám, že tady to by byla docela dobrá vychytávka. Další věc, zdi. Takže stavěný nějakých hradeb kolem tady z toho našeho. Viděl jsem to v Clash of Clans, co hraje pár lidí, nebo klasika jako je Age of Empire. Prostě si postavíme nějakou barikádu. Nemusí to být špatný, protože pokud si dám zeď a vojáci mi budou ničit zeď a za tou zdí budou ty moje obrané jednotky, které to budou do nich šupat, takže je to další věc, jak prostě nějak omezit ty hráče, aby nás tolik dobývali. Takže zdi máme za sebou, jedna z menších věcí je personalizace té naší základničky. Předpokládám, že to budou nějaký vlajky, třeba sochy, takže si tam můžete dát na začátek někam sochu svobody, aby všichni viděli, že jste svobodný ostrov, nebo nějaký štěňátko, že tam bude pobíhat u té základničky. Uvidíme, co to bude. Předpokládám, na Vánoce stromeček začne sněžit, přijde tam sněhulák. Jedna z dalších věcí, nové budovy. Nebylo nějak upřesněno, ale kdo ví, co to může být, buď to budou, že se přidají nějaký, jako třeba domečky na peníze, nebo domečky na dřevo, nebo se přidá nějaká obrana. Jak říkám, že se přidá nějaká obrana, tak by mělo přijít velice očekávaná věc, což jsou vzdušní útoky. Takže předpokládáme, že nějaký letadýlka, nějaký draci, balóny, které budou házet dolů, nějaký pytlíky plný hovínek, zapálený, smradlavý. A k tomu samozřejmě nová defense, nová obrana. Takže pokud já budu mít balón, který hází pytlíky s hovínkama, tak tam musím mít nějaký hovínkomet dole, který ten balón se bude snažit sundat. Super věc, uvidíme. A poslední věc, odplata útoků. Takže když to vezmu na ten náš super klan, co tady máme, a pro příklad Piky by mě napadlo, tak já hnedka bych, až si tam nějak doplním ty své vojáčky, podívám se na ten jeho base, tak bych mu to mohl vrátit. Což je fakt super, protože většinou, já jsem vždycky naštvaný, když mi někdo vybere a takhle bych mu to hnedka vrátil a s Warriorama bych mu to tam převoral, tu jeho zahrádku.
jsou, co s tím uděláme? Řekl jsem vám tady nějakých 90% z toho, co jsem se dozvěděl, doufám, že to bude pravda. Psalo se tady o tom na fóru u Supercellu, ale už se o tom psalo i před nějakým časem. Uvidíme, jestli to opravdu tam ty kluci dají. Každopádně Doktor Terror bude určitě změněný, určitě tam bude nějaká ta nestvůra, která nám tady bude se snažit škodit a rozbíjet ty naše ostrůvky. Jak říkám, uvidíme, já se určitě budu těšit, je to ještě 10 dní, 10 dní to nějak vydržíme a po těch 10 dnech si prostě buď otevřeme šáňu a budeme slavit, anebo ne. Takže z novinek je to zatím všechno, my se můžeme podívat, že právě jsem zničil 4, ještě tady bude 5. Já se podíváme, jak jsem si zničil tu 5. To video jsem nahrával včera, protože včera jsem si udělal 2 videjka, jedno jsem uploadnul a mně jsem vlastně řekl, že další den vám sdělím ty novinky. Takže se mi nechtělo samozřejmě uploadnout i hned i to druhý. A dneska jsem přišel domů a říkám, ty Vado, něco hrozně důležitého jsem měl udělat. Tak tady sedím u televize, koukám na neskutečný ptákoviny. No a furt mi nějak nedocházelo co. Až teďka je, když se podívám, přesně 22 hodin a 26 minut, tak jsem si vlezl k počítači a říkám, teď jsem chtěl říct hrozně sprostý slovo, ale neřeknu ho. Takže třeba Hrome, já jsem měl uploadnout videjko, takže se teďka na to pouštím a házím ho na ten nejlepší YouTube server, který samozřejmě je složený z nějakých mini PG serverů, takže když tam nahráváte třeba 2GB video, tak vám to zabere 158 dní. Takže to asi nejsem moc nadšenej, ale uvidím, já to tady nastavím, půjdu si v klidu lehnout a ono se tam samo uploadne. Takže užijte si teďka tady zbytek té 5, já už si do toho nebudu kecat, protože už se mi ani nechce. A až ta 5 skončí, tak video utnu, pokud se vám to líbilo, lajkněte ho, komentujte, je mi to jedno, dějte tam co chcete. Ale budeme se spolu určitě těšit na další videjko a hlavně na to, jestli ten update vyjde nebo ne. Takže užijte si to, mějte se a bum bum.